Dámy a pánové, naším dalším hostem je Pavel Maurer. Pavel Maurer je, už u nás byl jednou hostem a je to vlastně tvůrce svého vlastního standardu Maurerovského hodnocení restaurací, který se stal standardem v Česku, ale taky glosátorem v rádiu. A vždycky se věnujete gastronomii v restauracích a taky jste organizátorem toho fantastického, nebo spoluorganizátorem Food Festivalu, že jo? To je jeden z nejlepších festivalů, co znám. Děkuju. A jste takovej náš odborník tady přes stravování a myslím si fundovaný. A sliboval jste, že když sem přijdete, že něco přinesete. Čita, vy to máte v nějakým takovým turistickým balení, koukám, nebo co? Já jsem dneska měl, já jsem měl takový turistický den. Jo, já jinak jim nastříbře, abyste věděl, ale... Vy jste to vzal tak jako, že léto ještě dokončíme nějak. Tak jako, jo, takhle vy máte... Vlastně stříbro, já stříbro mám. Pavle, já vás chtěl něco upozornit, stravenky neberu. Já jsem si to teda vlastně moc nepřipravoval, ale ono to vyšlo jako samo, protože já jsem dneska se celý den potuloval po Praze. Mm-hmm. A jako snažil jsem se najít delikatesy, no, nejlepší, co mě tak jako napadlo. Jo. Oni mě tady dali v režii deku, že si máme tady sednout spolu na deku. Protože když že si uděláme jste, že takové si jako sedli jako... na deku a že bychom si udělali takový piknik malý, jestli teda jste pro. No ale pozor, já mám bandy, Hadry, aby se to jako... Ono právě proto je tady ta deka, že jo? Tak... No a tak, paní Marto, pojďte si taky dát... Já jsem udělal porce pro všechny. Jako, tak pojďte, si... pojďte si, dáme si všichni takový piknik český, no. Pojďte, tak se tady přijměte místo. Já ještě vemu ty várnice. Takhle, teď bude trošku, já vám řeknu, já mám takovou nemůcku, Pavle. Ano, já nemám rád, když dostávám menší porce než druhý. Moc nežeru, když mě dávají poslednímu. Dobře. Mám tam pár takových úskalí, kdybyste to mohl zohlednit, jo? To znamená... A pak mám někdy pocit, že toho nejlepšího je málo, že sem na mě nemusí dostat. Tak pojďte do prostřed a já půjdu tady na stranu, abych vás... Dobře, tak já půjdu sem. Tak. A víno necháme nakonec, teda jako za dne zapití potom. No, když tak si ho vezmeme domů, uvidíme. My jsme teda... Co to je bílý? To je červený. Červený. Z golandských výšin. To mě jedno odkud. No. Jste gurmán, paní Marta, na to? Ne. Ne, taky ne. Na vína ne. Ne, a vždycky... No, a paní Marta ochutnávala jako to všechno. No, jedno. Ne, oni někdy vám dají flašku dobrý. A hodinu o tom mluví, odkud to je? Ano, ale... Že to je z jižních svahů. Je fakt že ten vinař zemřel, když mu bylo dobře. S jídlem taky. Tato ryba žila tam, vyrůstala tam. Její matka plula tam. Pak vám to dají na talíř a mě... Já mám pro vás ještě vidličky. Ano. Děkuju. No, jenom jestli je ostrá, dobrý. Protože stačí mít blbý nářadí a jste hned v handicapu. Proti těm druhým, kterým to funguje, že jo? Tak já to začnu představovat. Aby jsme měli takový výletnický jako charakter. Já jsem třeba... Takhle to dáme. Aby to bylo vidět trošku. Počkejte, to dáme takhle. Tak, to vypadá jak zákusek. Tak, ano. Tohle... Vypadá to jako lunch meat z 90. Na počest paní Marty tady. Tohle to je... Kachní paštika. To je... Kachní paštika. Je to drůbeží paštička s brusinkama. Ano. A jsou nějaký konzervy? Já bych doporučoval začít tohle paštičkou. Tohle paštičko. Dobře, tak paní Marta, prosím, nabídněte si. No, jen si dejte pořádně. Ne, to mi stačí. Okay. Jste říkal, že budete začínat. Že chcete začínat. Já tady jsem na pikniku s paní Kubičovou.
To je jediný, co pro ní můžu udělat, ale... že bude jíst dřív než já, teda tenhle chod, ale... Děkuju. No ne, doprostřed, z kraje se to bere. Jednu tu paštičku máme z michelinské restaurace, jedný pražský, oni jsou tady tři, že jo, takže jedna... Ne, to jste ukázala na maso. Ne, vy jste ukázala, no Marta se trefila, to je to tadle, no. Jak jste to poznali? No, to také znáte. Já mám takový cit pro jídlo. Tak. Jste se rychle zorientovala v moderní době. Tak je teda... A já, jak blbě, já myslím, že to tohle. Já dokonce já. Já prostě pokud mám nějaký dobrý jídlo v nějaký restauraci a snažím se to doma napodobit. Jo. Jo. No. Já ne. Někdy se mi to nepovedlo, ale mnohdy se mi to povedlo. Jo. No. Pravda je teda, že když jsem šel do... To máte ale hrozně malou, to máte jenom pro mě? Ne, ne, to je jenom, to jsou jenom fíky, jako jenom tak jako na, mám takovou malou žičku. Jako jenom na co, jenom na jídlo? To je jenom tak jako na zakousnutí k té paštice, jako jenom tak jako bokem. Já vím, ale to je porce ale... jenom pro mě. No, oni mi tam... Je tady ta paní Marta, tak já ji musím nechat, že jo? Nemusíte. Mančura nedostane ale nic, zase, ale... Zase ty... Až v životě něco dokáže, hele. No. Tak teď přichází... Co jsi dělal v 89. No? Další vzorek. Husí bude výborná, no, to je jasný. Tohle jaká? To je husí. No a k tomu právě doporučuje pan Paulus trošičku tý fíkový, jako trošičku jenom. Ty, ale to máme všichni jednu žičku, to je divný, ne? No to je blbý. To znamená, tak, že si dám jenom já. Tak si mi to vidí. No tak já si dám takhle na tohle. Před kamerou jsem to ještě nehodovala. No, to máte za to, co jste nám dala, my vám dáme zase tohle. Děkuju. Děkuju, já to ochutnám. No ale je to dobrý. Jo. No a potom... Teda tam... fascinuje, že žereme samý konzervy. No ne, ne, ale jsou výborný teda. Ubrousky. Jo, je výborný, děkujeme. Co tomu říkáte? Úžasná je. Jo. No, nejlepší teda z těch. Tak to je nejlepší, no. Jo. No a ještě jste neměla tohle, pozor, pozor. Co to je? To je ryba nějaká. Já se snažím... Ne, není to ryba. To je pořád jsme v drůbeži, protože pořád já jsem se snažil, abyste... Protože tady jsme kvůli tomu hodnocení těch restaurací, že jo? Tak jako já, i když to je konzerva, tak vlastně... Já jsem nechtěl přinést španělský ptáčky, že jo? Nebo něco takového, ale prostě... že vlastně to hodnocení je někdy strašně těžký. Pro mě to nebude tak hrozný. Nebude to tak hrozný. že někdy vám říká, že to je husí a ono to je vlastně tak trošku vepřový. Ano. Tohle to je drůbeží. Tady teda vím, co to je za drůbež, to vám řeknu, až to ochutnáte, to by mě docela zajímalo, jestli to třeba poznáte. No, to bude. Paní Marta to možná pozná. No, protože je to na víně, jasně, tak to bude nějaká divočejší drůbež. No, vy jste ale dobrý degustátor. Vy jste poznala, teda, že to je na víně, jo? No, je to no, něco, je, to no, je tam nějaký porto nebo něco takového. Vy jste no, mohla dělat taky ty brožury. Uvidím. Kubišové průvodce. Ale vezmu si tenhle zpátky, jo. Tohle to jsou maďarský husí játra. Z maďarských hus. Z maďarských. No a... Mám pocit, že budeme dostat a spát. Ne, tak počkejte, teď by bylo dobrý, kdybyste řekli teda, která vám nejvíc chutnala. No, nebo teď je body. To těžký. Body. A od jedničky do pětky, jako jo. Ve škole. Tak pomůžeme si tím, že si budeme ukazovat, jo? Jo? Jo. Můžeme? Tak ukazuju. No jak to děláte vy, když dáváte tu známku? No tak já si to pamatuju, nebo si to vyfotím. Ne, ale jako... V hlavě, jak to, no. Jako no, podle jednička toho, je nejlepší. Podle toho, kolik toho člověk ochutná, že? Dobře, ale dáváte... Vygustace 40 věcí, že? Dáváte často jedničku? Dávám jedničku, no. Taky často, dokonce mi připadá, že se mi líp dává jednička v restauracích, které vlastně nejsou extrémně drahý, ale jsou jako takzvaně cena výkon, jako vám dodají jako věci, které... No a počkejte,
A teď jak jim budeme říkat teda? No, ještě vlastně to je možná důležitý říct, že jsem se snažil, aby všechny ty paštiky byly v podobné cenové kategorii. Takže nejsme tady nikde, kde by jedna stála 500 korun a jedna 100. Všechny jsou tak kolem stovky. Jako stovky za co? To, co jste stovka, každý ten kus, to je 100 korun. Každá ta paštika nebo 10 deka? Každá tato paštika. Tohle, co tady máte v tom rendlíku. Tak to stojí kolem stovky? I ta myšelní? To si dám ještě. Hlad už nemám, ale no. Zase ráno o to později, potom. Jste něco potřeboval? Jo, děkuji. Brousek. No ale tak musíme si je nějak nazvat, aby jsme neříkali tahle, nebo tak já nevím. No ale tak můžeme začít tak v tom pořadí, jak jsme. To byla jednička. No tak, paní Marto, zdá se, že jste tady z nás největší odborník. No to nejsem teda. Já tenhle jenom žere, ani neví co. Já s ním. Ale já váhám teď vedle těchto mezi tou myšelinskou a mezi tou maďarskou. No, no tak to... Te... No počkejte ještě, tak já nebudu říkat, jestli jo nebo ne. Neříkejte. Co vy? Co já? Co vy? Co Petr? Co já? Co Petr? Petr, co mladí? Já taky mezi těma dvěma, no, ale taky mi chutnalo nejvíc. Podle mě teda. Jo. Jo, no, tak taky. Nejzvláštnější. Jako, to je nejlepší, jo? Zdá se mi jako nejchutnější. Tak si dám ještě. No, tý vlastně bylo nejmí toho prasete, že jo? To byla čistá. No jo. Tahle jo. To je nejjemnější. No, jasně. Jo. Já nevím. Je to pravda. Já tady mám tři různá jídla. Já to udělám takhle. Zajímavý, já když nevidím, tak ztratím chuť k jídlu, čo? Počkejte, já si mu ještě vidličku čistou. A já vám to teda prozradím. No počkejte, tak za chvilku. No hele, já jsem bezradný, protože nevidím, takže... Je to tvrdý, ale je to normálně čistý. No, a co mám dělat? Je to zelenina, já otevřete pusa, to bude už bude ochutná. No. Musíte mi říct, bude to tvrdý, Bet. Jinak já jsem překvapený potom. A já jsem, myslím, říkal, že to bude tvrdý. No co mám dělat, nebo... No, co to je? Co to je, jo? Trochu na hovno je to nějaký, jako. Padá to jako úplně něco běžného. Je to úplně běžný, jo. No, a dost tvrdý to bylo. A co to bylo? No to vůbec... No byla to mrkev. Já jsem si říkal, no. Že nějaký takový... Nějaká bezcenná zelenina, no. A teďko, jestli můžu, teda vám dám další ochutnám. Zase takovouhle dobrotu nějakou? Jo, no. A proč tak... já žeru slepej mrkev, to nevím. Jestli můžete do těch žitucí. To je zase mrkev. Jo. To vás baví, jo. A třetí bude mrkev a... Bude bžunda Silvestr, jo? Já udělám trošku menší porci. Tři mrkve jsem mu dal pitomcovi, jo. To je mrkev. Výborně. Ježiš, má tohle dětský žertování, jo? Na těch mrkvích je hrozně zajímavý, že jedna z nich je... Už vás nebudem si povídat o mrkvích. Jedna z nich je italská, jedna je bio, jo. A jedna je úplně normální. Mm-hmm. A která je bio? Já vím. Myslím. Bio bude ta, co vypadá nejhůř. To je ten novej svět. Vypadá to hnusně, je to nejdražší, protože to je bio. Ano. A tahle jako vyhoněná. Tohle je chemikálie. A bio je vždycky úplně schnilý a oni říkají, to je schnilý, to stojí dvakrát tolik. Jabko má bubáka za 30 korun navíc.
teda musím říct, že tohle ještě nikdy nikdo neuhád. Co? No vy jste to uhád. No pane, nejsem idiot, že jo? Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stranu buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.